Abdal Vahab al-Bayati, slečně P. Dlouze večerní Praha vykládá o sjezdu spisovatelů. O zprávách, o kterých neví nic, má přeplněná hlava. A tak jsem zůstal zde. Na večer v mlčící kavárně, kde mlčenlivý stín se plíží dušímu prostranstvím, kde černá se má káva. Pak propukl jsem v pláč, když jako neurvalý rváč jsem chtěl uchopit nebe a hltat víno v jeho modré kupoli. Zpíval jsem, žvanil o tom, jak srdce zabolí, když si vzpomene na věci, které ztracené krouží pod střechou noci.